Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa. Takže koupil jsem si pizzu Quattro Formaggi od Amíku zase, Amíci. Jak předtím ten burger. Takže ji vyzkouším. Je z jináčího síra než je obvyklá pizza z českých sírů. Tahle je z těch, podle všeho, z těch amerických. Takže velice se na ní těším. Bude určitě výborná, bych řekl, teda aspoň doufám. Tak jo, takže zamotáme. Tak. Jako voní nádherně. A je pěkně horká. Jsem si ho teďka ještě předehřál, protože už jsem ho měl studenou. Takže si ju... Tak, výborně. Tak, sakra. Jasně, že si to porádně. To je ono. Takže. Tak. Zabalit. Jako já osobně mám rád pizzu u toho Řeka, kde si ho vždycky dávám. Ta je nejlepší. Tady tahle, ten burger včera, ten byl fakt výtečný, takový dobrý burger už jsem dlouho neměl, ale pizzu si radši budu dávat do toho Itala, protože tam je dvojnásobná za nižší cenu. Tahle byla. Je dobrá jako. Chutná, není z těch sýrů, co obvykle je pizza. Ale... Osobně mám radši tu pizzu, co si dávám. Vždycky. Ale jako na zahnání... hladu... tak není vůbec špatná. Včera jsem se díval na jeden seriál, akorát, že jsem u něho usnul. Takže nevím, jestli to bylo tady nebo tady. Ještě kousek. Aha, tak ještě kousek. Jo, tady by to mohlo být. Tak jo lidi, uvidíme se u dalšího videa, já tady budu ještě tak 10 minut jíst, takže se mějte.